OK, takže já všichni zdravím u nového videa a dneska si zahrajeme FNAF Rewritten. A ještě předtím, než začneme, jsem vám chtěl moc poděkovat za to, jak jste se vlastně zachovali u FNAF 4 s kamerama, nebo jaký jste měli ohlasy u toho, protože po několika měsících, co jsem se na to podíval, to má 1200 zhlédnutí, což je fakt jako hodně šílený. A já jsem vám za to chtěl hodně poděkovat. Nevěděl jsem, jestli začnu natáčet, možná začnu být trošku aktivnější než jedno video za 3 měsíce, ale neslibuju nic, protože prostě nemám nápady a tak. Ale pokud byste chtěli video například z FNAF 5, se to jmenuje, je to fanmade hra, která je fakt děsivá, jako za mě nejvíc děsivá hra, co bych kdy hrál na tomhle kanále. Takže pokud byste ji chtěli, tak zanechejte like, odběr a vrhneme se už do této hry. Ten Fred vypadá hodně goofy, ale jo, je to vlastně remaster původního Five Nights at Freddy's. Já se omlouvám, kdybych mluvil trošku z cesty nebo tak, protože já jsem hrozně dlouho nenatáčel, takže nebudu mít úplně nejlepší mluvu. OK, a jsme ve hře. Takže, když zmáčknu A nebo D, tak se otáčím. OK. Jo. Druhý týden v pondělí. Nazdar. Bonnie. Chica už je pryč. OK, tohle bude poměrně hardcore. Co ty Freďáku? Pajrickou se v pohodě. Nemám ponětí, kde je Bonnie. Jo, v leví. Shut the fuck up, fucksik, ale nezajímáš mě vůbec. Vůbec. Boňák se šel uklidit do supply. OK. Já mám rád trošku adrenalinu. Trošku adrenalinu v krvi. Oh, fuck no. Já jsem teďka neviděl vůbec Chiku na kamerách. Fuj. Jo. Okay. Oh. Ty krása, ta se tam hodně jako snaží nadspala. OK. Chica, kde seš? Mně se despavnula Chica. Já ji nemám tady. Oh no. OK, 3 AM jsem přežil. Nazdar, Freďáku. Ono je dost špatný, ale zároveň už vím, že oni musí dojít až úplně k poslední kameře, abych se mohl bránit. No tak uděj bu. No jo. Tak, bu. Což mě zajímá dost, tohle je jakože osvícený, ale ostatní není. Ostatní ty
místo. A tady jsme my, pěkně v obleku. Nazdar. No. Škoło. Počkáme chvilku, kolika 1 AM. So. Tady prostě není. Je. Žercí. Což nějaký good. Okay. Ty vole. Velký zajac. Já nevím, kde je Chica, ale. Kde je chicken? Kde je chicken? Ale tady zase takže, počkej, on už není, wow. On je uklizán. Jasný, pojď sem. Říkám, ale nevím, kde je kuřecí, jako. Stripsy, kámo. KFCčko. Where? Ten je obří, kámo. Kuřecí se objevilo na kameře. Co boňák? No. OK, 5 AM, mohli bychom to dát do těch 6, co seš tu nejseš. No, když to dáme do 5 AM, do 6, tak jsem mega happy. Yes, přežiju, I guess. Nenechávej rozsvíceno. To mě učila vždycky maminka, že nemám nechávat rozsvíceno, když... Yes, let's go. 6 AM. To mě učila vždycky maminka, že nemám nechávat rozsvíceno, když v té místnosti nejsem. No. Tak jsem to teďka implementoval. Možná mě to připravovalo možná mě rodiče připravovali celý život jenom na tenhle moment. A ten cupcake vypadá spíš jak nějaká dýně, retardovaná. Já bych to tady ukončil. To video má na záznamu 13 minut, takže já to budu ještě editovat a uvidíme, jak se mi bude dařit s tímhle videem. Ale pokud se vám líbilo, zanechejte like, odběr. Byl bych za to moc rád a do budoucích videí byste se mohli těšit na nějaký různé hry, kromě Five Nights at Freddy's. Nevím, jestli to chci natáčet ještě jako úplně furt, protože prostě to člověka omrzí, že bych chtěl dávat třeba i nějaký GTAčko, záleží, který jak, ale prostě, nebo nějaký blbosti. Možná něco z garáže mě napadlo taky, protože já se hodně věnuju renovacím a tak starým strojům. Takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Něco úplně jako nepředstavitelného pro mě, protože z Five Nights at Freddy's contentu se přesunout na content s prostě veteránama, to nevím, jestli by hodně YouTube zkousnul.
Každopádně, pokud byste to chtěli, napište určitě do komentářů, já se je všechny čtu a mějte se hezky, takže zatím čus.